Takže dobrý den všem. Vážené dámy a pánové, budu mluvit. Já jsem do politiky nechtěl. Vy jste mě splodili. ODS a zkorumpovaný Kalousek, symbol korupce. Pane ministře, já prosím, aby jsme nesklouzávali do osobních útoků. Jo, omlouvám se. Čapí hnízdo, čapí hnízdo, čapí hnízdo, čapí hnízdo, čapí, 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 čapí hnízdo. Jsem Babiš, jsem miliardář, jsem Babiš, jsem prase, jsem Babiš, jsem nepřítel, jsem Babiš, jsem miliardář. Já nelžu, nekradu, nejdu nikomu na ruku. Já nelžu, nekradu, nejdu nikomu na ruku. Já nelžu, nekradu, nejdu nikomu na ruku. Já nelžu, nekradu a nikdo mě nemůže skorumpovat. Já nelžu, nekradu, nejdu nikomu na ruku. Já nelžu, nekradu, nejdu nikomu na ruku. Já nelžu, nekradu, nejdu nikomu na ruku. Já nelžu, nekradu a nikdo mě nemůže skorumpovat. No dneska ty čápy, já jsem nestihl se s nimi ofotit, to organizoval Kalousek, symbol korupce. Pane ministře, já prosím, aby jsme nesklouzávali do osobních útoků. Jo, ano, mám se zájem. To je skvělé, to je pravda. Ano, mám se zájem. To je skvělé, to je pravda. Jsem pro Česko důležitý, barchanta, psychopat. A se nám to líbí nebo nelíbí, jsem miliardář.